Je to noční pochod, který... Ne, není to noční pochod. Je to... Je to noční pochod. Je to noční pochod. No, ale to je ty samo. Že z tý první je to nejlepší variant. Čau, kluci. Tak se mi představte a řekněte, co děláte za akci. Čau, čau. Já jsem Ondra a jsem hlavní organizátor Okrok dílu, pochodu Okrok dílu. A já jsem Filip, já Androvi pomáhám s takovýma těma kreativnějšíma činnostma, jako vymýšlet, co hráči budou dělat, nějaký příběh a tak. Co to je za akci? Okrok dílu je noční pochod, kdy hráče vysadíme někde na neznámém místě a oni se musí zorientovat, splnit nějaký úkoly a dostat se tam, kam jim řekneme, kde je třeba pak nějaký finále. Jo, vlastně až v průběhu hry se hráči dozvědí, kam musí dojít, co je vlastně cílem toho pochodu. Na začátku vědí pouze následující stanoviště. Máme tam nějaký příběh, většinou je to laděný do nějaký kriminální tematiky, to znamená hráči jsou členové gangu, který plní takový běžný úkoly pro svýho šéfa. Měli jsme tam pašování drog, měli jsme tam útěk z vězení. Loni jsme stíhali dva členy nepřátelského gangu, který něco ukradli, ale to máme další příběh připravený. Na začátku je zahájení, to zahájení bývá většinou hromadný a je to nějaká skupinová aktivita, ze které třeba vyplyne to, v jakém pořadí ty hráči potom vychází. A potom teda většinou je někam odvezem, poslepu, oni neví, kde jsou. Tam je vysadíme, dostanou třeba mapu a nějaký instrukce a pak už je na nich, jak se dostanou na nějaký stanoviště. Většinou se snažíme, aby tam byl nějaký úkol, který si hráči užijou, takže jsme třeba přeplouvali řeku na raftech, nebo jsme desílali zprávu z rozhledny. No, těch úkolů tam bylo víc, třeba loni se střílelo ze vzduchovky pod mě. Sem tam se luští nějaká zpráva třeba, ale to máme taky připravený, docela zajímavé věci. Na co se jako hráč Okrok dílu můžu těšit? Můžeš se těšit na to, že budeš vysazený někde v neznámém prostředí, budeš se muset zorientovat, vytyčit si vlastní trasu. Můžeš se těšit na to, že přitom, když budeš procházet tu trasu, tak nikdy nebudeš vědět, jestli tě nesledujou policajti nebo členové nepřátelského genku, který tě chtějí chytit. Snažíme se, aby hráči nešli jenom tak lesem, ale aby se snažili skrývat, aby nešli jenom po cestách, ale museli utíkat lesem, křovím a schovávat se. Máte třeba nějaký zajímavý příběh nebo něco, co se vám událo z organizování téhle akce? No, vždycky mám hroznou srandu z toho, když nahlašuju celý Okrok díl na policii, protože se snažím vyvarovat tomu, že máme hru, kde budeme pašovat drogy nebo kde budeme utíkat před policií. Já většinou teda jsem přímo na tom místě v té akci a já si užívám to chytání těch hráčů. Tak jo, díky, budu se moc těšit. Taky díky, čau čau. Ahoj. Já myslím, že dneska jsme s natáčením skončili. Příběhem.